Mám dělat. Já nic, kamo. Nejde nic. A sorry, to jebu. Ok, ok. 150 RP, minus. Have fun solo. Děkuju ti moc, jsi hodnej. Tak jdeme solo. Jdeme se trápit solo. Petík, Bloodhound, Banga. Dobře no, když tam chceš jít. Já ti tam bránit nebudu. Padá na střed týmu. Jo, oni jdou na střed. Ne, oni len vedle něj, vole. Já mám pomoc, vole. Pověz mi kurva, jak ti mám pomoc. No tak. To mě pušne. A jestli ne, tak je hloupá, je hloupá. Je hloupá. To je prostě to, když si musí padat. Každý je někam jinam. Já jsem lehl odpoledne s tím, že si budu koukat na seriál, jo. A skončil jsem tak, že jsem celý seriál prospal. Tohle není Dark Souls? Fakt? Nevěřím tomu. Já jsem měl v domnění, že jo? Dva petíku zase nechcípe, jo? Děkuju. Do prdele! Jsem tady v hajzlu. A to prcám prostě tlix! Ne, nejde to. No hele, ale já jsem ti nekecal, koukej. Fakt? Dark Souls. Mě vzali, jo, to by mě zajímalo ty vole, jak. Tak, teďka jsem bez ničeho, super. 10 skvadů, jo, jebe ti. Kde do prdele jsou mi nalezlí? Jako, máš možná tolik věcí, jo, ale já ne. A ráno, umírám na healy, umírám na náboje, umírám na všechno. Už musím po kulkách, já vole, nemám náboje na tohle. Vezmu na alternátora, vezmu tady ty náboje. To nejde ani vzít. Pak bych ti rád nějak pom... Takhle ti nepomůžu. Aha, jeli tam náhodou, nebyli. Oh. No, já jsem dead. To je v piči, to je jako nedá se nic dělat, vole. Kurva, ten čurák mi tam zál, do prdele. Já se tomhle vyhodil. Cheatery nemám rád, cheatery bych zabíjel. V realitě. Abych pravdu řekla, na piču, co ty? Až tak na piču ne. Mám se skvěle. Ne, nemám, ale jde to. Pervacky jako zrovna nepotřebuju. Ty si strč třeba do análu. Jsem třeba mega unavený. Nevím proč. Ani mluvit se mi nechce, ty vole, dneska. Ty vole, stay hidden. Tady nek nás. Close now. Já.
One knock, Newcastle. Oh, nice. They're coming here. There's two people. That's three. Wait, on your top. Knock one. Sure. Knock one. Good up. Nice. Second floor. Bych ten píky mě přestat misovat. Dobrý dá. Ale tihle jako drtí koule. Si budem. No ano, bohužel to napíču asi. I knocked him. The long. I look behind. Jump down. I need to pass. Ah, já mám baterek dost, Saši. If you smoke them, you can go. Team. Don't go inside. Come. Where? Lay under. Very low. One knot. I net the last. Oh shit. GG's. GG.